Miroslava Štern, jedna z mála českých hereček, které dobily Hollywood, by se nedávno dožila 85 let, kdyby ovšem nezemřela až příliš mladá. Přesto stihla natočit 30 filmů, většinu z nich v Mexiku, kam za války jako mladá dívka s rodiči emigrovala. A právě tam si náš reportér Martin Mikule ověřil, že jméno Miroslavy Štern, hvězdy z Prahy, je dodnes pojem. V rodném Česku ji dnes skoro nikdo nezná. V Mexiku je to i víc než 50 let po smrti. Legenda stříbrného plátna, jedna z největších mexických hereček všech dob, mexická Marilyn Monroe. Té se bohužel nepodobala jen svým půvabem a slávou, ale i smutným osudem. Mi causarte una pena. La idea de un escándalo me asustaba. Její adoptivní otec byl židovského původu a musel odejít tehdy z okupovaného Československa. Odjeli nějak tou poslední lodí z Evropy. Miroslava Štern přistála se svými rodiči u mexických břehů v roce 1940. Hned dva roky poté ji ale potkala tragická událost. Zemřel její snouberec, americký voják. Se svou první láskou se Miroslava seznámila v New Yorku, kam ji otec poslal studovat architekturu. Tam si jako všimli, že je to krásná žena, co až si je ten největší předpoklad, aby byla žena herečkou, tak ona už i tam začala prostě studovat herectví. V Mexiku se za chvíli stala zbožňovanou celebritou. Jen v roce 1947 hrála ve 4 filmech. Zvali ji do Hollywoodu. Možná právě to, že jí dávali najevo víc obdivu k její kráse než umění, přispívalo k jejím častým splínům. Říká se, že ona byla depresivního původu, že to měla jako geneticky v sobě a život takové herečky je velmi stresující. Stresující pro ní byly ale patrně především muži, respektive milostné vztahy. Přesto se Miroslava krátce po válce vdala. Vzala si muže z jedné z nejbohatších mexických rodin. Krátce po svatbě ale zjistila, že její muž je gay. Manželství jim nevydrželo ani rok. Byla to určitě pro takovou mladou dívku velká jako takové zklamání a určitě to bylo jedno z takových ran, které zažila. Na plátně nedala své deprese znát, její kolegové ale věděli, že si pomáhá uklidňujícími prášky. Nešťastné lásky ji nepřestali pronásledovat. Tou osudnou se jí stal milostný románek se španělským toreadorem, který ji slíbil, že si ji vezme. Jednoho dne si ale v novinách přečetla, že se oženil s italskou herečkou. Její poslední pokus o sebevraždu byl úspěšný. Zemřela ve věku 29 let 10. března 1955. Tati, promiň, už nemůžu dál, miluju tě, bambulka, napsala otci v dopise na rozloučenou, než spolkla smrtící dávku prášků. V Mexiku na ní nezapomněli, vyšlo o ní několik knih a podle jedné z nich byl natočen i celovečerní film. Miroslava, ta byla nádherná, překrásná, prostě bohyně, ostatně jako většina žen tam od vás. Na ní se nedá zapomenout, byla to jedna z nejlepších hereček, jaké jsme kdy měli. Hrála ve filmech se zpěvákem Pedro Infante. Oba měli docela smůlu, on jen asi 2 roky po ní zahynul při letecké nehodě. No jasně, Miroslava, film Škola vandráků a Pedro Infante. Ale českou herečku v Mexiku nepřipomínají jen filmy pro pamětníky. Mexičané se zhlédli v jejím méně a Miroslava se stala jedním z nejpopulárnějších slovanských jmen v Mexiku.